Ničemu, ty nemožnej kluku. Dnes ráno jsem počítal ovce a bylo jich 101, jakože teď jich jenom 100. Asi jste počítal i srdce, nebo jste měl ještě zalepený oči. Ty drzou nedrzej, za co tě živím? Kam si dal tu jednu ovci, kam jich takhle přišel? Neznostaneš ani slupku od brambory. Ale jich bylo opravdu. Tak si se se mnou budeš hádat, zpratku. Nařežu ti, že si nesedneš týden. Jau! Jau! Sestry mé milované, nemohu se dívat, jak ten tlusťoch trápí toho chlapce. Dílo královno, musíme mu pomoci. Sestřičky moje, nám je určeno znášet se nad mechem, plout lesem, tančit na lesních mítinách, bosýma nohama dotýkat se kapradí a při nočním úplňku zpívat píseň beze slov. Ale ten chlapec se tolik trápí, hleď. Kluk pitomej, krávu podojil a mlíko vypil. Hej kluku, kam si zalez? Ano, pane. Jak jsi se mohl opovážit, vychlem ta všecko mlíko od naší krávy? Ale vaše kráva přestala dojít už před týdnem. Tak před týdnem, jo, před týdnem, já si špatně slyším. A jak chlapečko vychutnalo mlíčko od naší kravičky? Z tebe udělám 1000 kusů a to mlíko z tebe vyvrátí. Ach, sestry moje, je mi tak nějak divně, jako bych cítila to, čemu lidé říkají lítost. Srdce mi divně buší. Cítím, co jsem ještě nikdy necítila. Toužím tomu chlapci pomoci. Ten tlusťoch ho utrápí k smrti, bije ho bez důvodu. Copak je to spravedlnost? Sestry moje nejdražší, naším posláním je být k sobě milé. Obveselovat v lesích srnky a jeleny, skotačit s veverkami na větvích stromů, naslouchat rytmu šumění lesa a v jeho rytmu tančit v lesních houštinách. Ale dívejte, sestry, to je strašné. Musím se toho kluka zbavit. Už dáme ho chleba a stejně je mi k ničemu. Když se ho zbavím, moje penízky budou jenom moje. Ale jak? Utopit ho v močále? Přivázat ho k mraveništi, aby ho mravenci sežrali. To taky ne. Už to mám. Kde má ten kluk vespu? Tady. Mám doma takový drahokamínek. Hodíme mu ho do vesty a pak se uvidí, co bude dál. No snad nechce ten kámen tomu Vítkovi. Podívejte, zrovna jde strážník. Hej, kde vězí zloděj zlodějská? Ano, pane. Pojď vylez a vezmi si na sebe tu vestu. A pověz mi, kam zmizel můj drahocený kámen štěstí? Nevím, pane, ani nevím, jak vypadá. No, když nevíš, tak nevíš. Zavoláme strážníka. Hej, policie, policie, byl jsem okraden, policie. Jste velkomožný pane, ruka zákona je vám k službám. Tak jistě, byl jsem okraden. Hrůza děsněji má, když na to pomyslím. Ztratil jsem mi kámen nesmírné ceny. Jsem ztracen, zničen, znemožněn. Ale mám takové podezření, že v té vestě tak divně se dívá ten kluk, asi něco ukrývá. Tak se na toho kloučka podíváme, pojď sem. Co to tu je v té vestě? Ale hleďme, co to je? Můj diamant, já to věděl, za moji dobrotu a lásku mě okradne vděčník jeden. Pojď se, můj drahý diamantíku. Ale pane, to není pravda. Mlč, nikdo se tě na nic neptá. Na kolik si ten kámen ceníte? Na 1 000 000 zlatých dukátů.
Tak milion. Milion. To máme za krádež milionu dukátů. Trest smrti. Co? Cože? Ale co? Zlodějíčku mě potřeba zakroutit krčkem. Škoda mladého života, ale zloděje netrpíme. Ta dnešní mládež roste jenom pro šibenici. Kolik? Trošku víc než obvykle, ještě musím zaplatit Katovi. Málo. Málo? Chtěl jste se ho zbavit. Vydři duchu. Zbohem. Milé sestry, tu jde už o život nevinné bytosti. Jistě víš, že do lidských věcí nám nepřísluší zasahovat. Ta, která by to udělala, proměnila by se v kámen. A kdyby nějaké kouzlo opět vrátilo k životu, stala by se člověkem. A s lidmi by cítila veškeré utrpení, bolest, smutek. A její tělo by jednou provždy zemřelo. Ach, jak jsem ráda, že jsem lesní víla. Škoda, že není v našich silách tomu chlapci pomoci. Je v našich silách mu pomoci. Sestro, stůj, co to děláš? Nemůžeš mu pomoci. Zemřeš. Zapláčeš nad svým rozhodnutím. Sestro, ona se rozhodla, pojď. Půjdem tančit do lesu svoji píseň bez slov pro naši ztracenou sestru. Vítku, přišla jsem ti pomoci. Kde jsi, krásná paní? A jak jsi se sem dostala? Nad tím si teď nelám hlavu. Hlavní je, že zítra nemusíš umřít. Pomohu ti. A jak? Jsem pevně svázaný. Zítra si pro mě přijde kat. Jsem Víla. Ještě nedávno jsem se svými sestřičkami tančila lesem a zpívala slunci píseň beze slov. A přitom jsem toužila ti pomoci. Mám tě ráda a láska se mezi lidmi dokazuje skutky. To mi ještě nikdo nikdy neřekl, že mě má rád. Jenže víly nesmějí pomáhat lidem. Když jim pomůžou, stane se z nich kámen a proto teď dobře poslouchej. Tak to mi nepomáhej, když musím umřít. Umřu. Láska znamená, že něco pro toho druhého obětuju, tak mlč a poslouchej. Až se promění v modravý kámen, schováš si ho a zítra ho nabídneš Katovi za to, že tě nepopraví. Jo, a ještě něco. Jmenuji se Malvína. Zbohem, Vítku. Malvíno. Malvíno. To byla první víla, co mě má ráda. Malvínko, kdy tě zase uvidím? Že jdeš na popravu, je ti to jasný? Cože? Už musím umřít. Zrovna dneska. Takový je život. Kdo šetří, má za tří. Kdo krade, nemá hlavu. Podle nového zákona, vydaného naším hejtmanem, se odsuzuje zde přítomný nezletilý delikvent za krádež perku k trestu smrti. Proti tomuto rozsudku není odvolání. Kate, konej svou povinnost. Počkat! A co poslední přání?
No jo, na to jsme zapomněli. Tak co chceš, rychle, nemáme čas, ale život ti nedáme. A můžu se nějak vykoupit? To bys musel nabít o něco strašně úžasné ceny a to ty jako malý otranec nemáš. Mám. Cože? Dobře, jsi volný, mazej a už se tu neukazuj. To už není opravdu nikdo, kdo by mě měl rád. Sestro královno, nevím, jaký je lidský smutek, ale vím, že se ten lidský tvor trápí. Je naplněný žalem a to jistě moc bolí. Ano, lidské trápení nesmí trvat příliš dlouho. Člověk umírá, tělo chřadne. Sestro, buď ráda, že nejsi taková jako člověk, že se můžeš radovat a při svitu hvězd tančit. Ale naše sestra Malvína se pro něj obětovala a on stejně umře. To není spravedlnost. Jestliže máme nadbytek radosti, můžeme ji rozdávat. Ano, rozdávat radost je naším posláním, ale pouze lesu, lesním mužům, lesním tvorům, paprskům, slunce. To je zákon, sestro. Nevím, co je to láska, ale začínám tušit, že je to něco velikého. Nemohu se dívat, jak trpí sestra i ten chlapec. Byl zlý, alespoň jsem se zavřela v maštali u koní a jsem tam snědla něco, co dal prasatům. Slyšíš, královno, co pak nemáš srdce? Co pak není nějaká možnost? To přeci není možné. Zákon to přeci není proto, aby bránil dobru. Dobře, pojď, moje milovaná sestro. Poprvé zaspíváme píseň se slovy, kterým porozumí i ten malý človíček. Vím, že jeho srdce je otevřené plné lásky a on určitě naší písni porozumí. Čvětivý kámen nemá už lesku, nehezký, nevábný, však lásku hoří. Ta láska, Vítku, zbaví tě stesku, láska a dobro smutek ti zboří. Slyším nějakou písničku, jako by někdo zpíval. A slyším v ní svoje jméno, to je píseň pro mě. Nehezký kámen, bez lesku jasu, hledej ho, Vítku, po celém světě. Když je šeredný, poznáš v něm krásu, ten kámen, chlapče, stále tě miluje. Je o mé dobré Malvíně, mám ji hledat v kamení, který není hezký, ale který mě má rád. Ale jak mám hledat jeden jediný kámen mezi miliony jiných? Ale co? Jdu a Melvinu najdu. Věřím, že najdu. Jdi, chlapče, a nestrať svou víru. Chlapec zakýsí. Co potřebuješ, chlapče? Jsem sice bohatý, ale všichni bohatí lidé nemusí být zlí. Dám ti vše, co potřebuješ. Mám všecko. Hledám kámen. Normální kámen. Teda skoro normální. Ale pro mě má strašnou cenu. Pojď tě, ukáž ti své kameny. Mám jich plnou truhlici a je spatříš, zatoč si z toho hlava. Mm-hmm.
Sluha! Ahoj Vítku, jsem kámen celý diamantový. Vidíš, jak jsem krásný? Jsem tak drahý a tak úžasně spanilý. Se mnou budeš bohatý. Oblékneš se do zlatých šatů a budeš šťastný. To není on. Čau Vítečku, když si mě vezmeš, lidé si tě budou vážit a budou se ti klanět. Všichni ti budou líbat ruce a na každém prstu budeš mít nádherný prsten. To taky není on. Možná ten? Buď zdrav, Vítku. Z mojí nádhery musíš oněmět. Zářím jako tisíc sluncí. Ze mě si můžeš udělat překrásný náhrdelník, který bude zářit na tvých prsou jako jiskřivé hvězdy. Staneš se dítětem vesmíru a celý svět ti padne k nohám. Ten to už vůbec není. Děkuji vám, pane. Vaše kameny jsou krásné, ale já hledám jiné. Nejsou ti to dobré moje kameny? Tak běž a už se nevracej. Takhle povrátí mi kamínky. To jsou dneska děti. Proč tu tak smutně sedíš? Nemůžu najít takový kámen. A jaký kámen? Takový docela obyčejný kámen. Proč ho hledáš? Víš, on je takový jiný. A jaký? To bys nepochopil. Je mi smutno, protože jsem zůstal úplně sám. Už to chápu, potřebuješ pomoc. A jak bys mi mohl ty pomoct? Mám tu takový kamínek. Taky nikoho nemám, ale ten kamínek mě má rád. Dám ti ho, aby tě měl taky někdo rád. A jak tě může mít kámen rád? To bys nepochopil, má mě prostě rád. Počkej, ukáž. Nehezký kámen, tvrdý a šedý, zašeptej slůvka, mám tě tak rád. Já slyším tu písničku. To není možné. Slyšíš to? Mám tě tak rád, mám tě tak rád. Volej se mnou. Mám tě tak rád, mám tě tak rád. Budeš jistě znát. Děti moje, mám vás také ráda. Já sice nevím, co je to láska, ale když to vidím a slyším, tak to musí být opravdu parádní věc. My víly máme poslání. Lehkými závoji našich šatů, pohladit jehličí a listí. Snad nám les odpustí, když časem pohladíme i člověka. Teď už jsem člověk z masa a kostí. Se sestřičkami jsem si užila na lesních paloucích dost. S těmi dvěma kluky si ale také užiju dost radosti. A já mám zase mámu. Já věděl, že ten kámen je začarovaný. Tak co jsem všechno zažil? Byl jsem u zlého statkáře. Chtěli mě popravit, hledal jsem mámu. A všechno dobře dopadlo. Díky, bráto. Pohádky mají končit vesele. Mějte se všichni rádi, usmívejte se do sluníčka a pak budou mít víly i lidé radost.